Ahoj, dneska si tady ukážeme současnou úpravu našeho auta Golf 8R. Aktuálně je tam úprava RSR Tune Stage 2 ve variantě Low Boost, jelikož je tam sériový DSG. Kompletní hardware od DO88, sportovní Miltec downpipe a puberťácký výstřelek ve formě Forge Blow Ventil. Chystáme se testovat Revo Stage 2 a RSR Tune Stage 3, aby jsme získali maximálně informací o této motorizaci a otestovali si hranice, aby jsme vám mohli potom nabídnout nejlepší úpravy.